to nám ten školní rok pěkně začal. Děkujte, žádný! Hráčku, počkej na mě! Hráčku! Šebestová, mám takové tušení, že si s tím Horáčkem a Pažoutem ještě pěkně užijem. To je fakt, Machu. Chovají se jako blázni. To je od vás moc pěkné, že nám to dáváte, ale co s tím budeme dělat? S tím se přece nikam nedovoláme. Na co my vlastně máme to kouzelný sluchátko? Když my se klidně můžeme do té galerové podívat a zjistit, jak tam toho mamuta vlastně jedli. No jo, to je fakt. Prosím vás, my bychom se strašně rádi podívali do doby ledové. Ale i s Jonatánem. Beze všeho, jak si přejete, ale měli jste se lépe obléknout, bude vám zima. A jestli nám ty jedničky nenapíšete, bude skropáčka lívanec. Nikdy se nebudu zvětšovat? Milionkrát.